Dobrý den, mé jméno je Jan Šinágl. Jsem angažovaný občan, nezávislý publicista. My se máme 25. února 2011. A jak vidíte, stojí u hrobu mnoha významných komunistů. Ten nejvýznamnější se jmenuje Klement Gottwald. Kdysi byl jinde a pak se dali sem na Olšany, na méně důstojné místo. Přišel jsem dnes proto, abych svým postojem jako občan a publicista vyjádřil i svůj názor, když už tu máme tu demokracii. Před chvilkou odešla skupinka asi 50 komunistů, mladých i starších. Potěšitelné, že jich je stále méně a méně. Řádově o stovky to klesá každý rok. V čele s poslankyní Martou Semelovou, která zde pronesla krátký úvodní projev, viditelně nebyla ve své kůži. A poté přednesli svůj projev mladí komunisté opravdu ve stylu 50. let. Já jsem využil současné legislativy a neskutečnou stavu, který v naší zemi vládne, kdy znaky nacismu, fašismu, strany, které by je zastupovaly, jsou ze zákona zakázány. A i dle rozhodnutí ústavního soudu, kdy fašismus je roven nacismu, přesto zde máme komunistickou stranu i v parlamentu. Takže jsem udělal jednoduchou věc. Když i policie vydává brožurky, co se smí a co nesmí, můžu vám je tady ukázat. Znaky, co se smí a co se nesmí. A když nalistujeme, vidíme například fašistické znaky zakázané, to bylo ještě rozšířené, a najdeme tady určitě i někde komunistické symboly, hvězdu, srp, kladivo a tak dále. Takže já jsem se tím řídil a pořídil jsem tuto vlajku, která zde byla po celou dobu u hrobu Klementa Gottwalda a projevu plácalů, abych to nazval správným jménem, držena. Toto je první strana. Vlastně porušuju zákon, že zveřejňuji komunistický symbol. A dole naše petice www.bezkomunistu.cz, která má za cíl, aby z české justice základu demokracie zmizely. Odešli všichni soudci, kteří byli členy KSČ nebo kandidáty. A doufám, že brzy tam budou 100 000 podpisů. No a na druhé straně je znak fašismu, nacismu, hákový kříž. Je to určitá symbolika, že na jedné vlajce jsou oba dva symboly. Opravdu mají mnoho společného. A je už dnes všeobecně uznávaný faktem, že nacismus a fašismus nebyl zdaleka tak krutý jako komunismus. V tomto smyslu jsem rád, že jsem tuto možnost měl a připomínám, že dnes, 25. února 1950, byl komunist, zemřel na následky mučení farář Josef Toufar. Takže i ve jménu jeho památky jsem se sem dostavil a chci jen doufat, že mnou podané trestní oznámení na poslankyni Martu Semelovou, kde už státní zastupitelství potvrdilo vyšetřování, bude to drženo do konce a tato osoba bude zbavena imunity a poprávu a ve jménu všech obětí komunismu potrestána. Děkuji vám.